Dobrý den, jmenuji se Kateřina Glumková a jsem koordinátorkou dobrovolnické služby pro oblast Ostrava. Momentálně spolu s dobrovolníky dvakrát do měsíce pořádáme mobilní kavárnu u Lidušky v Duhovém domě, nejprve na denním stacionáři a potom i na ubytovací části. Během této kavárny si mohou uživatelé zpříjemnit trávený čas tady ve středisku nad šálkem horké kávy, horké čokolády anebo nad šálkem čaje. Tyto kavárny jsou doprovázeny pestrými programy, kdy například v říjnu nás navštívil pán pracující v zoo, donesl nám na ukázku kel slona, lebku medvěda, tygra a dokonce i živého hada a uživatelé byli opravdu nadšení. Kromě pestrých programů kavárnu doprovází tvořivé workshopy, kde si uživatelé mohou procvičit jemnou motoriku, zrelaxovat a vyrobit si nějaké malé dárečky pro sebe anebo pro své blízké. Momentálně chystáme v Duhovém domě vánoční kavárnu u Lidušky, kdy uživatelé posadí spolu s dobrovolníky i pracovníky u cukroví, u horké kávy, čaje, pustíme si i vánoční film a popovídáme si. Dobrovolnictví má nespočetně mnoho oblastí, ve kterém se lidé mohou uplatnit a ve kterém mohou darovat trochu svého volného času a energie právě těm, kteří to opravdu potřebují. Může se jednat o pomoc seniorům, o pomoc lidem s mentálním, duševním anebo fyzickým handicapem, anebo se může jednat o doučování dětí v rodinách. A tímto videem bych chtěla podpořit a namotivovat všechny, kteří se zabývají otázkou stát se dobrovolníkem, opravdu se bát nemusíte a pojďte do toho.